Ale vy si opravdu myslíte, že by Putin ustoupil z určitých území, která obsadil? Tak je strašně těžký vlastně se umět vcítit do bezpečnostních obav té, té, strany, o které máme tak strašně dlouho, tak strašně zkreslené informace. Protože všechno je zahalené propagandou, je jejich, naší, teď ta válka to ještě celý vlastně nafoukla do úplně obludných rozměrů, čili udělat si názor je já neříkám, že to není možné, nesmíme na to rezignovat, ale je to jako pracnější a spousta lidí na to nemá logický čas, že jo? protože se tím třeba nezabývá. prostě, Nemůže se tím zabývat od rána do večera.